Hezký den, milí diváci. S velkou radostí vítám ve studiu našeho oblíbeného Petra Chobota. Děkuji. Ahoj, Peťo. Ahoj, ahoj. Zase po půl roce téměř. Asi tak. Jak se máš? Jak jsi prožil ten čas vlastně v podstatě od podzima do jara? No tak je to samozřejmě náročná doba, ale zároveň jakoby pro mě, můžu říct, je to i doba velkého odpočinku v tom směru, že můžu se přeorientovat na jinou práci, než na tu bezprostřední práci s lidmi, protože se přiznám, že teda už trošku jsem cítil, že toho je na mě moc. A na těch akcích, já jsem si tam často připadal v těch posledních letech, kdybych použil takovou metaforu zábavnou, jako taková figurka třeba vytvořená z chleba, která se tam vždycky namočí do sojové omáčky, jo, kterou do sebe nasaje. A ta sojová omáčka, to je vlastně ta energie těch problémů a to jsou ty zdrojové kódy různých nemocí, jednoduše energie a vzorce různých chorob, ale i jiných problémů. A v podstatě jsem to tam do sebe nasával ty léta, takže ta náročnost zrůstala. A samozřejmě, než jsem to všechno v sobě spálil, jo, já jsem mnoho toho spaloval v břiše třeba a teďka mám možnost si trochu odpočinout. A nejen teda v břiše samozřejmě, ale snažil jsem se to spálit hlavně v tom prostoru břicha. A ono člověka to unaví po určitý době a ta náročnost prostě neustále vzrůstala. Takže můžu říct, že v tomhletom směru teda pro mě, dá se říct si, to byla velká úleva a mohl jsem zase teď pracovat na jiných věcech. Jo? No co já vím, ty si podával přímo vedlický výkony, protože začal si v pondělí a končil si v pondělí. A jezdil si každý den někam do jiného města. Často to tak bylo. A do toho ještě semináře v zahraničí nebo na Šumavě? Bylo toho hodně, no. A já samozřejmě jsem to dělal velice rád, ale v určitém smyslu někdy to bylo velice náročné, hlavně když máš třeba v tom sále opravdu těžce nemocné lidi. Ovšem, co je to těžce nemocné? Někdy tam máš lidi, kteří třeba jako nevypadají, že by byli až tak nemocní, ale v těch lidech jsou ty zdrojové kódy třeba těžkých chorob, ano, které by se bývaly, projevily třeba za rok, za 5 let, nebo třeba za 10 let, ale projevily by se a toho člověka by ta nemoc třeba zabila. A ty jsi v situaci, kdy to jakoby musíš z těch lidí de facto vysát. Když se pracovalo třeba... A proč musíš? No, tak jako když je to tvoje očekává. Role... Očekává se to a já jsem se vždycky snažil těm lidem jakoby, jak to říct, pomoct. Co nejvíc jakoby samozřejmě pomoct, prostředkovat nějaké vyléčení, ale za ta léta to člověka unaví velice. Prosím tě, a musíš to brát přes sebe, jakoby přes své fyzické já? No tak je spousta technik, je mnoho cest, ale tak, aby to opravdu fungovalo, tak si myslím, že v mnoha případech to člověk jakoby musí v uvozovkách brát přes sebe. Já samozřejmě jsem se snažil lidi třeba napojovat na planetu Zemi, aby ta Země je vyčistila. A nebo se vytvářely nějaké zhluky, jakési kvazi plazmy energetické, jo? Jakési světelné takové zhluky, které ty lidi obklopily a vysávaly z nich tu jakoby negativní energii, pro ně samozřejmě negativní, destruktivní. A nebo jsem se snažil evokovat bytosti, přivolávat bytosti světla, pracovně řečeno, jo, můžeme takhle nazývat tady ty astrální asistenty a tyto bytosti, které se snaží lidi vyčistit, ale na to všechno potřebuješ spoustu energie. Jo, jenom na tu evokaci potřebuješ spoustu energie, na to vytvoření toho mostu mezi touto dimenzí a nějakou úplně jinou rovinou bytí, kde tyhle ty bytosti jsou doma, tak aby se dostali sem do této dimenze, tak musíš do toho investovat spoustu svojí energie. No a
i tak, když takhle pracuješ za pomoci země, za pomoci těch bytostí světla, tak stejně řada věcí jde aspoň částečně přes tebe, protože ty v té chvíli představuješ ten spojovací článek, jo, mezi těmi lidmi a mezi, řekněme, jakýmsi zdrojem, univerzálním zdrojem nebo nějakými rovinami, kde se tyhle ty věci řeší. Znám jednoho dobrého léčitele a ten vždycky říkal, pokud chceš tomu člověku opravdu pomoct od fyzických problémů, to znamená i nemoci na fyzickém těle, tak nejlepší je to právě vzít přes své fyzické tělo. No, ano. A on to měl tak, že to opravdu dělal, ale vždycky jednou za rok nebo za dva roky se zhroutil. Celý se úplně rozložil a musel se nechat léčit, aby ho zase mohli poskládat. Čili to tělo jeho mělo taky svoji kapacitu. Tak samozřejmě to tělo má svoji kapacitu a reaguje na to, protože chtě nechtě to biologické tělo je propojené. Ono to bere jako svý vlastní, svoji nemoc. No jistě, je propojené s těmi energetickými našimi rovinami. A je třeba si na to dát pozor, protože i někteří moji kolegové, třeba jihoameričtí šamani, tak někdy stáhli nějakou věc na sebe a pak se dávali dohromady třeba i několik let. Jo, není to úplně jednoduché. Ideální je to, když se podaří jakoby zdroj té nemoci hned spálit. Ale to tělo na to taky reaguje. Někdy to tělo má tendenci trochu jako se jako obrazně řečeno jako nafouknout, jo? Nebo prostě zadržuje třeba vodu, nebo projevuje se to v lymfatickém systému, že se ti třeba trošku zvětší to břicho, nebo že se ti zvětší prostě jako tělo jako takový, jako že to vypadá, že třeba tloustneš a i když třeba velice málo jíš, jo? Prostě já si myslím, že třeba já jím poměrně hodně málo, ale stávalo se mi třeba tohleto, že se třeba v břiše jakoby zadržovala ta lymfa. Protože do toho břicha se třeba soustřeďovaly tyhle ty jakoby negativní energie lidí a v tom břiše se spalovaly. A ten proces sice probíhá na té jemně hmotné úrovni, ale ta biologická úroveň z nějakého důvodu na to taky zareaguje. Takže není to nic jednoduchého, ale bral jsem to tak, že to je nějaké moje poslání a samozřejmě v té chvíli, když takhle pracuješ s lidmi, tak de facto na sebe jakoby skoro nemyslíš. Jo? To ty vytěsňuješ jakoby svoje já nebo svoje potřeby. V tu chvíli dost dobře ani nemůžeš takhle operovat v tomhletom modu, že v tu chvíli jakoby chráníš sebe nebo něco chceš pro sebe, nebo to nejde. Tam prostě funguješ prostě jako ten mezičlánek a buď si v určitým modu, nebo nejsi. Jo, minimálně během toho léčení nebo během prostě té terapie, kterou provádíš, tak to jinak nejde. Takže tam samozřejmě se může stát lecos a může to zasáhnout i tebe. Nicméně teď mám určitý čas teda na čištění a čištění sebe a jenom jsem mohl zjistit, nakolik třeba určité ty věci mě stačily zasáhnout nebo nakolik mě do určité míry jako třeba oslabily, jo, na určitých úrovních. A v tomhletom směru samozřejmě zas tahle ta doba mi jakoby pomohla paradoxně. Ale tím nechci říct, že bych nic nedělal, samozřejmě, no, že se u tebe snažím. Ani snad neexistuje. No, tak snažím se dělat teď jiné věci. A co se týká té energetické práce, no tak je tady spousta práce s planetou jako takovou. A trávím hodně času mimo tělo. Mám na to teď klid. Třeba tuto noc jsem v podstatě celou strávil mimo fyzické tělo. No a je spousta práce v astrální úrovni. Přichází tam hodně dezorientovaných lidí teď, protože umírá víc lidí, takže je tam docela nával. A řada těch lidí je dezorientována. No.
Prosím tě, tak za prvý, Peťo, já se nestačím divit, si vlastně uvědomuju, kolik dlouhých let si vydržel neuvěřitelný zápřah non-stop. V podstatě, když jsi nepůsobil v Čechách, tak si letěl do Peru, no, nejen kde jsi Peru, zase měl své skupiny. Já jsem působil v řadě zemí, že jo, během těch minulých let a je otázka, nejvíc tady samozřejmě, protože jsem se inkarnoval tady do tohoto prostředí a ne, že teda bych byl nějaký český nacionalista, to rozhodně ne, jo, já to takhle nevnímám, ale přeci jenom, kdybych neměl nejvíc pracovat tady s tím územím, tak bych se asi inkarnoval někde jinde a uvažoval jsem o tom před vstupem teda do toho embrya, ze kterého teda vzniklo tady to tělo, co teďka používám, tak jsem uvažoval o tom, měl jsem možnost jakoby výběru, několik bylo variant, několik možností, ale přeci jenom mi připadalo nejvhodnější a tomu týmu těch bytostí, které mi pomáhaly s tím výběrem, že bude teda vstoupit do toho českého embrya. Jo? A nelituju toho, protože tady to území je v mnoha ohledech si myslím jedinečné a celkem dobře se odtud taky dá strategicky působit na ostatní oblasti na Zemi. To bych taky viděl v tomhletom směru jako výhodu. A má to i jakoby řadu dalších výhod, jo? Řadu benefitů. Ale pracoval jsem i na jiných územích a těžko říct, kde to jakoby bylo nejnáročnější. Každé to území má svoje specifika výrazná. Pracoval jsem třeba v Japonsku, kde ta práce byla velmi zajímavá a to území má řadu svých specifik a řadu jakoby kladů a řadu záporů. Tam tu práci považuji skoro možná za pro sebe stejně důležitou jako práci tady v Čechách svým způsobem, nebo z hlediska té rezonance, nebo z hlediska toho vlivu, který uskutečňuješ v té dané lokaci, tak si myslím, že ten vliv tam byl tak možná stejně výrazný jako tady. A pracoval jsem v oblasti Kyoto, ne? V Kyotu i v Tokiu. Mm-hmm. Ale v Kyotu tam jsem přednášel na univerzitě a v Tokiu jsem dělal hlavně semináře. No a právě myslím si, že času jsem tam strávil hodně a myslím si, že v tom Japonsku taky byly vytvořeny určité předpoklady pro tu práci, protože jsem tam byl jakoby pozván jakýmsi, jak to říct, poradním výborem těch správců toho území, těch japonských ostrovů. A prostě považuju tu práci tam za podobně významnou, si myslím, až to jednou se nějak všechno vyhodnotí, to moje působení na této planetě ve skutečnosti jako práci tady v Čechách, takže já rozhodně se nechci nějak vázat na určité území, ale jsem rád, že jsem se tady jakoby naučil mluvit česky, jo? Že ten jazyk je velice zajímavý a taky tady to území je velice dobré, protože když se na to díváš jakoby z toho astrálu a připravuješ si tu inkarnaci, tak skutečně máš k dispozici spoustu dat a jakoby můžeš si vstupovat do toho pole, toho území, my bychom mohli říct do morfického pole, jo. A já jsem tehdy zvažoval inkarnaci v Kalifornii v jednom místě a pak jsem si právě uvědomil, že kdybych přijal jakoby tu americkou identitu, že by mě to příliš ovlivnilo, že bych se příliš začal považovat za Američana, jo. Stejně tak třeba jsem nepovažoval za vhodnou třeba inkarnaci v Rusku, protože zase bych se moc považoval za Rusa. Z toho důvodu, že ta území jsou silná a on v podstatě ta území ti do jisté míry vnutí
tu identitu určitou úspěšněji než to menší území, protože to malé území nemá takovou sílu. Jo, ten součet těch inkarnovaných bytostí, které se považují třeba za Rusy, je veliký. Stejně tak jako součet těch inkarnovaných bytostí, které se považují za Američany, a ta většina ti to jakoby dokáže v podstatě vnutit i tobě tu identitu, takže pak máš víc tendenci zapomenout na to, že jsi prostě duch, že jsi prostě bytost, entita, kosmická entita. Ano, a obzvlášť ta Česká republika je pěkně ve středu, čili i ty lidi tady drží určitý střed, žádný extrémy, žádná to je pravda. Ani extrémní hrdost národní a tak. Přesně tak. Je to jakýsi zlatý střed. Ano. A tohleto území má spoustu benefitů. Je velice geneticky pestré, což vyhovuje duchům, když se inkarnují. Lidi někdy mají takové ty, no, z mého pohledu náckovské, jo, takové ty představy, že je třeba uchovat čistotu rasy, čistotu nějakého národa. Duchům to nevyhovuje, tohleto, protože čím jakoby větší čistota rasy, tím víc degenerovaných těl. A není to nijak výhodné, jo, se inkarnovat do jakoby velmi geneticky takzvaně v uvozovkách čistého těla. Protože čím čistší je to tělo, tím de facto ta lidská bytost, kterou ty si zvolíš, bývá hloupější, omezenější a nemocnější. Jo, takže naštěstí tady to území, tady v podstatě nelze určit příslušnost k nějaké přesné skupině. Tady je to vyrovnáno, tady máš takzvaně, teď, když to řeknu velmi lidově, triviálně, germánské geny v uvozovkách, nebo genové sekvence, slovanské, druidské, ale i spoustu dalších. Mm-hmm. A židovské. Samozřejmě skvělé židovské geny, taky Švédi si tu pěkně zařádili během 30leté války, zanechali tady mnoho potomstva, což je dobře. Sice v té době třeba to moc nemuselo být příjemné těm vesničankám, když je znásilňovali ti švédští vojáci. No, ale dneska ty geny se nám hodí. Je tady spousta třeba i španělských genů. Na Moravě, Hunové, že tyto vlivy, nemluví o Slovensku, tam taky nelze hovořit o nějakých Slovanech, tam máš spoustu německých genů, tam existovala spousta německých enkláv, třeba Banská Bystrica, to byla celé, to byla německá oblast. A ty horské oblasti třeba na Slovensku, to byly v podstatě čistě germánské oblasti, protestantská germánská území. Za doby, kdy vlastně Slovensko bylo součástí Rakouska-Uherska, respektive spíše Uherska, Horné Uhry, že jo. A spousta samozřejmě vlivů maďarských, to jest de facto těch stepních, hunských, což jsou taky vynikající geny, vynikající sekvence, jo, z té střední Asie a ugrofinské geny. A samozřejmě něco z těch Slovanů tam proniklo, tak Slované na tato území pronikly celkem nedávno, dá se říci v jakémsi raném středověku, to je včera. A předtím tady Slované jsou de facto přistěhovalci, že na těchto územích to dnešními slovy Slované jsou imigranti v Čechách. Jo. Lidé se tady bojí imigrantů, ale Slované jsou imigranti na těchto územích. Jo. Takže samozřejmě z mého pohledu, ale to teď říkám jako z pohledu ducha, jo, z pohledu ducha, který se inkarnuje občas, tak je velice výhodné, aby na této planetě se co nejvíce prokřížily ty jednotlivé genetické linie. Nechci říct si rasy, protože na Zemi existují desítky velice rozličných a odlišných genetických linií. A jakoby pro ty inkarnující se duchy jsou nejvhodnější právě těla, kde jsou ty geny dobře prokombinovány. Takže jsem si vybral teda tělesnou schránku, kde byly perfektně prokombinované germánské geny a řekněme franské geny, a protože tam vidíš všechny ty linie, tam máš
zase říkám to teď velmi jako lidovým způsobem, ale aby to bylo trochu pochopitelné, tak než se inkarnuješ, tak máš k dispozici jakési takové místnosti nebo sály. No, v pěti rozměrů něco nazývat sálem nebo místností je docela komické, ale ono to tam je takové, jaké ty chceš, aby to bylo, jak ty chceš, aby to vypadalo. Když ti pomůže tam mít psací stroj, tak tam budeš mít psací stroj. Mm-hmm. Když chceš, aby tam byla televize stará, tak tam budeš mít starou televizi. Jo? Když chceš tam mít nějaké holografické arény, do kterých můžeš vstoupit a můžeš trojrozměrně se v nich pohybovat, tak je tam budeš mít. Prostě se ti to přizpůsobí. Je to velice interaktivní prostředí. Jo? De facto na tom astrále, co je kolem tebe, to je jakési prodloužení tebe vždycky, jo? Nebo tvůj odraz. No však všichni drazí diváci brzy uvidí, každý se přesvědčí, jaké to tam je. A prostě... Tak hlavně, aby tě nenásledovali po dnešním rozhovoru. Ne, tak jako ono odtud hned tak nikoho to nepustí, jo? To musíš to tady prostě absolvovat, musíš tady prostě dokončit své úkoly, protože je to jako když podepíšeš smlouvu a nemůžeš utéct od rozdělaného úkolu. Takým lockdownu jsme tady, viď? Jo, je to prostě určitá smlouva a ty se zavazuješ k něčemu, no pak se tady někdy náramně divíš na téhle planetě. Já někdy si říkám, trošku mě to naplňuje i po těch desítkách let, co se snažím třeba tady na této planetě tyhle ty věci předávat, jistým druhem frustrace, že si někdy říkám, jestli vůbec jsem schopen to předat. Jo? Protože když člověk nemá, nebo respektive duch nemá tu osobní zkušenost, že třeba nikdy nevystoupil z těla, tak můžeš možná jako říkat stokrát, jaké to je na astrále a že fyzická smrt je iluze. Opravdu je to iluze, ale třeba tě ten člověk neslyší. Jo? Třeba prostě si řekne, no ten Chobot zase něco žvaní, nějaké nesmysly, a nebo jsou to nějaké fantazie. Takže jako svým způsobem já nevím, jestli vůbec je možné tohleto někomu předat, dokud to sám nezažil. Jo, ale třeba na druhou stranu si zase říkám, že třeba každý z lidí to zažil, protože každý je duch, jo, a každý, nebo ne každý, ale většina těch inkarnovaných duchů se už mockrát inkarnovala tady na Zemi nebo jinde a mockrát už fyzicky zemřeli vlastně ti duchové. Takže třeba se v nich probudí nějaká podprahová vzpomínka. Přesně tak. Jo? Protože si myslím, že když ne člověk, tak duch, náš duch je schopen vycítit, když někdo mu říká, jak to je. Jo? Prostě pro mě je to absolutní pravda tohleto. Prostě pro mě je tady to, ten astrální svět mnohem reálnější, než třeba tady ten takzvaně reálný fyzický svět. Tím nechci říct, že by ten fyzický svět byl a priori nereálný, to ne. Ale třeba co se týká grafiky, tak jako popravdě řečeno, ta grafika třeba tady je pěkně odfláknutá. Jo? Prostě tu grafiku z hlediska barev třeba, barevnosti. Já vím, že nikdy nepřipravuju dopředu nic na naše rozhovory a my je vlastně nepřipravujeme a vlastně vždycky tady je všechno spontánní, což si myslím, že je asi nejpoctivější a nejlepší vzhledem k divákovi, jo? Protože vlastně je to prostě připravené, jo? Je to připravené nějak zhora ty věci, jo? Je to připravené někde, kde jaksi jsou ty zdroje kompetentnější, než když to připravuje ta lidská mysl, ano. Tady ta malá lidská mysl. A... Takže proč máme tady tak podfláklou grafiku, že máme jako mizerní barvy? No, třeba teď, ale ono to není jenom teď, to je vždycky, když se vrátím do těla, ale říkám třeba teď, když jsem se ráno vrátil do těla, tak jsem si říkal, tady všechno je takový jako špinavý trošku. Jako, víš, jakoby všechno, stěny, auta, stromy, země, obloha, jakoby to všechno bylo potřené takovým poloprůhledným nánosem takový špíny. Ale je to vibrace.
Jo, ve skutečnosti ono to není špinavý, nebo je to špinavý chemicky třeba, jo, je tady spousta jedů. Že tady té planetě, ono teď jako nechci urazit obyvatele téhleté planety, jo, ale ve vesmíru se říká tady té planetě, já nevím, jak to přeložit, jo, ale říká se jako jedová jako blbárna, nebo ne, blbánie, jo, prostě, ale jako, nevím, jak to přeložit jako do našeho jazyka, jo, ale když jsem se ptal jednou, a to bylo právě někde zrovna v New Yorku, jsem měl nějakou besedu po nějaké své přednášce před lety a byl jsem v napojení. Já to dneska moc nedělám, že bych byl jako ve viditelném napojení. I teď jsem v napojení, jo, na sebe sama, na svoji podstatu, na svoje jádro a de facto ani nemusím být takzvaně v napojení, protože jsem ten duch, který mluví. Ale dřív jsem trošku jako hrál tu lidskou hru na to, že jsi to médium, jo, a že jsi ten prostředník. Dneska to nedělám, protože já sám jsem ten duch, kterého jakoby vlastně channeluju, nebo jo, prostě nemá smysl. Mohl bych se napojit na nějaké jiné duchy, ale stačí mi, že třeba s nimi můžu se radit, jo, během toho rozhovoru, nebo že bleskově si můžu vyměňovat informace, protože ti duchové komunikují vlastně, můžou komunikovat samozřejmě i ve slovech, ale většinou v jakýchsi paketech dat, jo, že navzájem do sebe vystřelujeme takové pakety dat, jo, takové zhluky dat prostě a v tom paketu můžou být obrázky a já nevím cokoliv a různé příběhy a nebo konkrétní určitá data o čemkoliv. A je to jako když třeba někdo do tebe během nanosekundy vystřelí knihovnu o třeba 5000 svazcích. Jo, každý ten svazek má tisíce stránek, třeba, dejme tomu, proč ne? A téhleté komunikaci mezi duchy nic nebrání. No ale tak jsem si prostě jako trošku hrál na toho kontaktera, abych ty lidi nějak, já nevím, no proč, abych prostě asi z toho důvodu, abych trochu tu jako odpovědnost za to, co říkám, posunul jinam, aby ty lidi nějakým, abych je nějak neprovokoval, nebo prostě jsem je nechtěl nějak provokovat, tak se mě ptali, jako, jaký je ten vztah k tomu našemu světu. A byl tam, si vzpomínám, tehdy nějaký guru, který ho tam pozvali, nějaký indický prostě guru, který tvrdil, že Země, že to je jediná planeta v celém vesmíru, na které je možné dosáhnout osvícení. Jo? No, chudák, no, prostě. Tak prostě, no tak to víš, no tak ty, jak je to s těmi Indy, no tak jako nebaví je tam prodávat melouny nebo někde na tržišti, že jo, tak jdou dělat gurua do Evropy nebo do Spojených států, kde si vydělají 10 000krát víc a blbnou prostě lidem hlavy a ještě si nechají za to, že okrádají lidi líbat svoje nohy, no. Často poměrně smrduté, jo, prostě a vlastně a ten, no a tak možná, že ty bytosti chtěly i tady toho člověka trošku jako nějak, já nevím, prostě to jeho obrovský ego, jo, protože není nic většího, než jako to duchovní ego takzvaný, jo, tady ty takzvaně ty duchovní lidi a zvláště ti duchovní učitelé a gurové mají obvykle ego jak vrata, jo, a ono se říká, čím je člověk hloupější, tím má větší ego, ale tady to platí 100 násob, jo, a tady ty lidi nic neví, že jo, ale o to mají větší to ego a tu snahu ovládat jiné. No a vlastně, tak ten tam měl nějakou přednášku, kterou bohužel jsem musel částečně vyslechnout, že jsem tam někde na chodbě něco řešil a kde teda krákoral tím indickým přízvukem strašným, že teda to je jediná planeta, kde jako je možné dosáhnout osvícení a že sem chodí z celého vesmíru ty bytosti. Tak jsem říkal, ty blbče, prostě ty, kdybys věděl. No a ty bytosti právě... Jak je to tu těžké zrovna, no, že? No, mi říkali, tak a někdo se mě ptal, jaký je vztah teda těch kosmických bytostí k této planetě. A já jsem říkal, no tak tady ta planeta má takovou, jako jí se říká ve vesmíru, jako poisoned morona. A jako ono se těžko to do češtiny jako přeloží, ale něco jako jedovatá blbárna.
nebo jídovatý svět blbců. Ale samozřejmě, že to je ten přepis z té vibrace, jo? Z toho jakéhosi kvazi metagalaktického jazyka, ale ten jazyk málo kde se používají slova. No. Všude se vlastně používá, nebo skoro všude v nějakých civilizovanějších světech se používá telepatie. Jo? Prostě používá se přenos obrazů. Takže kdyby, a to je vibrace. A kdyby se ta vibrace jako rozklíčovala tady, jako třeba v češtině, dejme tomu, tak by tady ta název této planety byl jako otrávená nebo jedovatá blbánie nebo blbárna. No takže, protože je to dáno prostě stavem té planety, jo. Mm-hmm. Tady jsou další paralelní země, mimochodem, jako není tady jenom jedovatá blbárna, ale je tady ještě, jsou tady další stovky planet Zemí, o kterých nebo spíš tisíce. Jenom kolik těch paralelních planet Zemí mě bylo umožněno navštívit už třeba během mého jako takzvaného šamanského výcviku, jo? Když jsem jako ještě mladíček trávil čas v Andách a nejen v Andách, a kdy právě ti šamani mě učili nebo umožňovali mi posunout se do těch paralelních světů, protože k tomu stačí, když posuneš trochu energií ve svém břiše, v břiše je prostě jakési energetické centrum, poměrně jako veliké, rozsáhlé. V Andách se mu říká Cusco, jo, jako město Cusco. A, no. A to centrum má stovky takzvaných čumpy, což jsou jakési energetické hladiny. Dá se to představit jako cibule, kterou máš v břiše. Jako vrstvy, jo. A ta cibule má stovky vrstev. Mm-hmm. A každá ta vrstva se jinak pohybuje, to znamená, když si představíš to trojrozměrně, tak třeba kouli, která se otáčí, jo? Ale nemusí se otáčet jednoduchým způsobem, ale může vykonávat i velmi složité pohyby. A každá ta vrstva z těch stovek vrstev se otáčí jiným směrem a ještě k tomu, že se otáčejí ty vrstvy, tak ještě každá osciluje, pulzuje. Takže ten pohyb toho centra je nepředstavitelně složitý. Jo, když si představíš, jak třeba v hnutí New Age, jak byly předkládány lidem dřív informace o čakrách. Jo, že čakra u žen se točí nalevo, u mužů napravo, a že čakra to je takové jako kolečko, jako když si v dětských omalovánkách pastelkou vybarvíš kolečko a teďka tahle ta je růžová, tahle ta je zelená. Takže když to pak vidíš, jaké to skutečně je, tak tě to ohromuje, to je tak říkajíc nebe a dudy, jo? Prostě ty takzvané čakry, v Andách jim říkáme jinak, říkáme jim ňavy, to jest oči, nebo oka, jo? Duchovní oka, energetická oka, tak vlastně zjišťuješ, že tato centra jsou něčím naprosto jiným. Jo? A že tam nejde o nějaké barvy, že tam nejde o nějakou jednoduchou rotaci nalevo, napravo, že tam prostě jde o jiné věci. No a teďka my jsme umístěni tady v nějaké realitě a bereme to jako samozřejmost. Jo? Jsem na zemi, mám tento tvar, jsem člověk, protože jsem se tady inkarnoval. No jo, ale ono za celou tou habaďůrou, které říkáme inkarnace, je ještě jakási hlubší rovina. A protože to celé je jakoby takové divadýlko, jo? Ty inkarnace a planety. A to ti řekne každý anský mák, to ti řekne každý skutečný jogín, nemyslím teď nějaký guru, ale jogín, jo? Prostě. A každý mystik. Takže my, když pohneme něčím, právě například v tom centru v břiše, jenom jednou z těch stovek čumpy, jednou z těch stovek vrstev, ano. Z našeho pohledu nepatrně, třeba obrazně řečeno o milimetr, jo, pohneme nějakou vrstvu nebo ji zastavíme, tak okamžitě v tu chvíli fyzicky zmizíš z téhleté reality. Tvoje tělo se rozpadne na, můžeme říci, nějaké subkvantové částice, prostě přestává existovat, protože ten střed břicha ho udržuje jakoby jakýmsi kvazi gravitačním polem pohromadě. Jo? To tělo přestane existovat a ty okamžitě se jakoby propadáš do nějaké jiné paralelní reality a ocitáš se v jiné paralelní realitě, například, nebo velmi často teda, jo, v nějaké paralelní planetě Zemi.
Jo, a ocitáš se, je to pořád planeta Země, ale v jiném frekvenčním spektru. Takže se mi stalo, že třeba jsem seděl někde na nějakém balvanu, pěkně vyhřátém, někde ve výšce 5000 metrů, na nějakém rumimanto, což jsou taková místa, kde... No, rumi znamená kámen, jo, v kečujštině, a manto je jakési pole. A je to vlastně pole, kde kameny vyzařují určitou energii. A tam se připravuješ právě na tady ten skok. Jako když se sportovec připravuje třeba na skok o tyči. Jo? Prostě připravuješ se na ten výkon a je třeba se soustředit. Třeba to může trvat dny nebo i týdny. A v určité chvíli ten maestro, ten šamán, se k tobě zezadu přiblíží a jakoby dá ti takový impuls, takový jako úder, jo? Dá se říct, ty to cítíš docela jako silný úder energetický. Někdy je to až jako bolestivé trochu. A dá ti úder do zad. A ten úder v tobě posune právě jednou z těch vrstev. On prostě jakoby, jak to říct, ještě jako možná, aby to bylo ještě pochopitelnější. Všechna ta energetická centra dohromady svojí polohou, ve které se nacházejí v danou chvíli, v danou, řekněme, miliardinu sekundy, prostě tak vytvářejí v tobě nějakou polohu tvého vědomí a tvé energie. Ale ta poloha, tu polohu lze změnit. Jo? A v tu chvíli prostě v dominovém efektu se změní poloha nejen toho jednoho centra v břiše, ale i jiných center. Jo? Prostě, ale dochází k tomu, že ty jakoby změníš svoji frekvenci, změníš prostě svůj způsob bytí, svůj způsob existence a najednou tu nejsi. Najednou nejsi tady v té fyzické realitě. To mi připomíná Doktor Strange, viděl jsi? Jo, viděl. To mi velmi připomíná ten jev a já ti jenom do toho krátce vstoupím. No jasně. Znám lidi, co byli s tebou v Peru, prostě v Andách na semináři a oni měli s tebou tyhle ty zážitky, oni to sami zažívali. Jedna moje známa říkala, že se najednou prostě dostala do jiný reality a vy jste ji neviděli, odešli jste bez ní a pak jste se samozřejmě pro ní vrátili a pro ní bylo těžký. No, tak jistě, tak samozřejmě, já jsem se snažil tady ty věci zprostředkovat lidem. Tak jenom jakože dokazuju, že lidi mají s tebou stejné zážitky. Určitě, já si myslím, že i jednak v těch filmech, řada filmů je inspirována skutečností. Ano. Jo, Matrix a nebo Doctor Strange a tak dále, ty věci jsou inspirované skutečností, jo, jednoznačně. Co kdybys to přehnal a ty si vlastně jakoby otáčíš jako v tom Doctoru Strangeovi tím kolečkem, jakože nějak. Co kdybys to přehnal, dokáže se vystřelit třeba mnohem více jakoby času dál, to znamená vrstev planety dál? Šlo by to. Určitě by šlo se posunout do minulosti, určitě by šlo se posunout do budoucnosti. A ty se určitě posouváš? Občas to zkouším, ale zase je třeba vyladit jakoby celý ten aparát těch čaker, jo, těch energetických center tak, aby ten posun byl vhodný, aby třeba bylo možné se vrátit zpátky jakoby nějakým rozumným způsobem. Takže většinou, když se posouvám v čase dopředu nebo dozadu, tak se posouvám tak, že v té dané realitě nejsem vidět. Nebo aspoň, že si třeba vyberu někoho a že třeba pro někoho jsem vidět. A nebo jsem vidět v nějaké dané chvíli, v daném okamžiku, ale nejsem vidět pro další lidi. Jo, protože by mohlo dojít k nejrůznějším věcem, kdy prostě třeba ten návrat potom by byl stížený. Že bys třeba tu realitu už neposkládal, viď? Řekněme, ano. Nebo bych se tam mohl zdržet na dost dlouhou dobu. Není to jednoduché. My jsme prostě komplikovaná bytost, sestáváme z řady vrstev a když chceme takhle se posouvat mezi realitami fyzicky, tak to vyžaduje prostě výcvik. Jo? Spousta bytostí to umí. Je tady spousta světů, právě i některých paralelních zemí, kde teda se to bytosti učí a učí se to už, my bychom řekli, ve školce nebo na základní škole. Protože co jiného by se měla bytost učit? Tady se učíme s prominutím většinou úplné prostě pitomosti, jo, ve škole. To je pro mě osobně, to můj názor, prostě chození do školy tady v té realitě je totální ztráta času. Totální ztráta času, protože vlastně co by se měly takzvané děti, to jest duchové v malých tělech,
naučit vytělesňovat se, dostávat se do takzvaných minulých životů. Ty minulé životy jsou de facto z určitého pohledu, jako z pohledu ze středu břicha jsou to minulé životy, protože ten střed břicha udržuje právě tu sekvenci těch životů tak, jako by byly lineární. Jo? Ale oni nejsou lineární, ty životy ve skutečnosti. Když přesuneš těžiště své pozornosti do takzvaně vyšších center, ať je to centrum třeba nad kořenem nosu, jo? V andském systému se mu říká kuli ňavy, my tomu říkáme třetí oko, nebo do centra uprostřed lebky, nebo v oblasti fontanely, nebo v oblasti temene, tak zjišťuješ, že se ocitáš v jakémsi hyperprostoru, kde vlastně vidíš ty životy asi tak, jako když ty jsi střed kola, z tebe vycházejí loukotě, jo, nebo paprsky, jo, prostě toho kola. Vycházejí z tebe prostě určité paprsky na všechny strany a na každém tom paprsku je jeden tvůj život. A ty životy samozřejmě můžeš vnímat, jako by byly pod tebou, nad tebou, přímo před tebou a ty, co jsou nad tebou, vnímáš jako budoucí, ty, co jsou před tebou, jako současný život, případně taky třeba dva paralelní současné životy, i to se může stát, že žiješ jeden paralelní život v této zemi a jiný paralelní život v jiné verzi této země. Jo? I to se může stát. A pak vidíš jakoby pod sebou část těch životů, ale všechny ty životy existují v tutéž chvíli. Jo? A ty životy, co jsou jakoby pod tebou, tak to jsou ty minulé životy. Jo? Tam někde vidíš nějakého kromaňonce, jak někde se snaží rozdělat oheň nějakými křemeny v jeskyni a tak dále. A jsou to jakoby minulé životy. A vidíš tam někoho ve středověku a podobně. Ale ve skutečnosti v tu chvíli ty, já se to snažím popsat, jo? Ten můj popis je velmi neumělý, ale ty jsi jako takový vajíčko zvláštní, jsi prostě jako taková struktura podobná nějakému jakoby kvazi vejci energetickému a ty životy prostě vidíš jakoby v obalu toho vajíčka kolem sebe. Jo? A těch životů mohou být stovky, tisíce. A ještě k tomu ty životy vnímáš, protože všechny existují v tomtéž okamžiku, jako potenciální existenci, což tady už jako se dostáváme do sféry, která bohužel, jakoby, nebo do způsobu vidění, který tady na téhleté rovině, jo, když tady mluvíme na téhleté planetě, tak se to stává nesrozumitelným. Jo? Takže vlastně jako riskuješ, že ztratíš už tu pozornost toho diváka nebo toho posluchače svého, protože se pro něj stáváš nesrozumitelnou bytostí. Jo? Ale v podstatě, takže toho se chci jenom jako zlehka dotknout, abych se nedostal do toho pásma nesrozumitelnosti, ale v podstatě z určitého pohledu prostě chci jenom říct, když přesuneš svoji pozornost do takzvaně vyšších energetických center, tak vlastně ty životy, které žiješ, minulé, budoucí, přítomné, tak vidíš nejen jako existující v tutéž chvíli, ale ještě k tomu jako možná existující, jako potenciální skutečnost, kterou vlastně v té dané chvíli ty můžeš měnit. Jo? A dokonce, když jsi tady na té rovině a jako ono není tak snadný tady na té rovině být tak často, když zároveň absolvuješ třeba lidský život na Zemi, jo? Protože se musíš tady na tu rovinu nějak dostat. A to je rovina, na kterou třeba ani po fyzické smrti se každý nedostane. Jo? Protože většina jako ex-lidí, jako lidí co? Ex-li, tedy ex-lidí, jo? Prostě duchů, tak se nedostává tady na ty roviny, ale dostávají se do těch astrálních rovin nebo vrstev, kde něco je jim odhaleno o sobě samých, ale 99,9% věcí jim odhalena není. A pak se znova vlastně inkarnují, pak znova jako se nechají vtáhnout do dalšího embrya. Jo? Takže když se chceš dostat tady na ty úrovně, kde třeba vidíš souběžně ty životy, tak to není snadné ani po smrti se tam dostat, tím spíš během fyzického života na planetě typu Země. Jo? Protože Země to je vibračně planeta prostě velmi, velmi jako, jak to říct, velmi pomalá. Jo? Vibračně velmi pomalá. A jako v podstatě
nekoresponduje tady s těmi rovinami bytí, kde tady ty věci si můžeš uvědomit nebo prožít. A pro mě bylo poměrně těžké se z těchto rovin, čili stavů, protože svět rovná se stav vědomí, vracet zpátky sem na zemi. Jo? Takže to vnímání bytí je tam tak odlišné, jo? Jenom když si uvědomuješ to, ten koncept času, že se dostáváš někam, kde ztrácí význam, ten lidský význam teda, tam ztrácí koncept linearity času, lineární čas, jo? Tak už tohle to samo, proto tvoje vědomí není tak úplně jednoduchý prostě pak dostat zpátky sem tady do té reality, jo? Vtěsnat to zpátky sem a tím spíš to nějak dál předávat. Takže ono si myslím, že možná svým způsobem bohatě stačí, když třeba, nebo pro sebe to tak cítím, když třeba zůstávám u té interpretace, že po fyzické smrti prostě my jako duch odcházíme do astrální roviny a tam strávíme nějaký čas, i když to, že říkám, strávíme tam nějaký čas, už jako to hodně, hodně přizpůsobuju tomu chápání tady, jo, protože i ten pětirozměr, řekněme, kam odcházíme, ten astrální prostor, tak už tam ten čas jako je vnímán dost odlišně od toho vnímání tady. Ale v zásadě, lze to tak říct, jsou astrální úrovně, kde ten čas ještě ti obyvatelé toho astrálu de facto potřebují, jo, jako nějakou pomůcku. Takže, že tam strávíme nějaký čas a pak tedy jsme vtaženi opět do dalšího embrya a to, že jsme do něj vtaženi, tak to si my tam interpretujeme různým způsobem v té astrální rovině, jo? Že se dostáváme třeba před nějaké komise, které nám jakoby určují to, kam se máme inkarnovat. A záleží na tom, na jaké úrovni se ten duch nachází a co jakoby si nechá v uvozovkách líbit, jo? Mm-hmm. Protože ve skutečnosti ti naši průvodci, které máme, každý máme svého průvodce, to jsou jen bytosti, jako my. A i někdo, i my jakoby můžeme se stát průvodcem nějaké jiné bytosti. A dokonce oni vůbec nejsou třeba od nás, ne, ani k nám ano. Nepatří, že jo, ty průvodci, jak říkali, třeba Bardon je nazýval genii, že máme každý svými genia. A že je třeba z Marsu nebo z Venuše? Takhle, když nemáš fyzické tělo, tak klidně můžeš svůj čas, ať už volný čas nebo pracovní čas, trávit třeba na Venuši, i když ve fyzickém spektru ta Venuše, samozřejmě je mnoho verzí každé planety vibračních, ale v té jakoby fyzické verzi ta Venuše samozřejmě jako je planeta nesmírně nehostinná, kde máš strašně vysoké teploty a prší tam z nebe kyselina a v podstatě nemáš si tam na co stoupnout. Jako biologická bytost tam nemůžeš přežít ani sekundu, ale jako bytost astrální klidně tam můžeš samozřejmě se pohybovat stejně tak na Marsu, což už je planeta teda velmi ve srovnání s Venuší milionkrát pohostinnější, která se skoro neliší od Země, jako když to přeženu, řeknu svými podmínkami a kdybychom my třeba trochu tohleto tělo upravili nějakým způsobem, tak bychom tam byli schopni i biologicky celkem slušně jako přežít, nebo trošku nějaký teramorfing, kdybychom tam uplatnili a trošku tu planetu si přizpůsobili, je tam o něco samozřejmě jakoby to prostředí odlišné, nižší gravitace, ta planeta je menší a tak dále, je tam velice řídká atmosféra, ale v zásadě prostě můžeš jako astrální bytost být kdekoliv. Jo, já si třeba pamatuju, a velmi dobře si to vybavuju, že třeba před vstupem, ještě bezprostředně, dalo by se takhle říci, před vstupem do embrya, které teďka jako vlastně používám, že se z něj stalo tady to tělo, tak jsem třeba trávil nějaký čas třeba na měsících Jupitera, jo, kde samozřejmě z hlediska toho fyzického spektra je tam to prostředí taky velice náročné a prostě je zima, ty planety jsou malé, je tam malá gravitace, ale mě to nijak nevadilo. Prostě jsem tak jakoby
si tam, prostě byla to taková místa, kde jsem mohl v klidu uvažovat o nějakých věcech a mohl jsem tam třeba se s někým bavit v klidu, protože v té chvíli, když jsi mimo tělo, tak ty nepotřebuješ nějakou raketu nebo nějakou kosmickou loď jako na překonání nějaké vzdálenosti. Jediné, co potřebuješ, jsou jakési vstupní kódy. Ne všude se dostane automaticky, jo, ten duch, ale potřebuješ jakési kódy, potřebuješ nějaké mapy, potřebuješ se dostat do určitých portálů, potřebuješ prostoupit nějakými portály, potřebuješ prostě vědět, jak někam jakoby skočit, jo, protože tam se pohybuješ skoky. Můžeš někam letět, můžeš to rozfázovat, ale v podstatě spíš se pohybuješ takovými jakoby skoky z místa na místo. A musíš to prostředí jako takhle, protože ty se potřebuješ někam dostat a potřebuješ si představit to, že tam už jsi. Takže to prostředí ti musí někdo zprostředkovat. Takže ti aspoň musí předat informaci, jak to tam vypadá. Mm-hmm. Protože když nevíš, kde se máš ocitnout, tak se tam neocitneš. Jo? Můžeš samozřejmě naslepo se snažit někam prostě se dostávat a dostaneš se někam, ale potřebuješ jakoby adresu. Jo? Potřebuješ prostě adresu nějakých míst. Takže ten pohyb má samozřejmě taky svoje úskalí mimo tělo, ale je to mnohem jednodušší než pohyb v těle. Protože můžeš jako lusknutím prstů se ocitnout třeba na Marsu, nebo na Ganymedu, nebo Io, nebo Kalistu, nebo myslím teďka to ty oběžnice Jupitera, nebo na jiné planetě a můžeš tam prostě trávit nějaký čas. A samozřejmě, pokud ten takzvaný genius, jo, ta bytost, pokud tam tráví nějaký čas, proč ne? Jo, někdy těmi našimi průvodci jsou bývalí lidé, to je bytosti, které se inkarnovaly na Zemi. Někdo si to zkusil třeba jenom jednou, aby pochopil, jaké tady jsou podmínky, tak se aspoň jednou inkarnoval, prostě protože jinak by nedokázal dost dobře být naším průvodcem. Velmi často, já bych řekl, že v nějakých 70-80%, když to odhadnu, jsou to bytosti, které byly lidmi a které absolvovaly třeba stovky nebo i tisíce inkarnací typu lidských inkarnací. Jo? Nechci tím říct jenom na této planetě, ale prostě, které znají tu problematiku lidského života víceméně. Ale pozor, tihleti průvodci nejsou rozhodně neomylní. Jo? My si myslíme, že člověk má totiž takovou... Je to zvláštní, člověk je vůbec komplikovaná bytost, že na jednu stranu člověk je velmi sebestředný a nafoukaný, jo, prostě na jednu stranu, a na druhou stranu zase, ale možná jsou to jen dvě strany stejné mince, má sklon k takovému uctívání, jo, udělat si z někoho nebo něčeho modlu, jo, což jsou docela výrazné dvě, jakoby výrazné rysy psychologické, dva rysy člověka tady z téhleté verze planety Země. No to vychází z nevědomosti. Protože když víš, tak, a hodně víš, tak si v tom víc ve středu, nebo prostě si moudřejší. Asi ano. Prostě každopádně je jsme to... Jsme tady hodně nevědomí. Bohužel, ta nevědomost je tu obrovská, ale tady ty povahové rysy jsou naprosto jako... Nevyspělost, víš? Je to taková jakási dětskost, ano. Jo, že lidé z téhleté planety mají tu potřebu přenést na někoho odpovědnost za sebe. Jo, prostě, ať je to Ježíš, ať je to Buddha, ať jsou to nějací andělé, ať jsou to nějací géniové, ať jsou to naši průvodci a říkají si, no tak prostě on, ať to za mě udělá, on, ať všechno vyřeší, ať mě spasí. Takhle to bohužel, anebo bohu díky, ve vesmíru prostě nefunguje. Jo? Aspoň kam moje paměť sahá, a myslím si, že sahá jako dost hluboko, to, čemu člověk říká paměť, včetně schopnosti se napojovat na osudy jiných bytostí nebo na nějaká informační pole bytí, tak si myslím, že ta paměť jako mojí bytosti může sahat v lidském slova smyslu miliardy let dozadu a dávno před vznik této planety, dávno před vznik sluneční soustavy nebo této galaxie. A rozhodně si nemyslím, není to moje zkušenost, nekoresponduje to s mojí zkušeností, že by to takhle fungovalo. Jo? Co si neuděláš, to nemáš v tomhletom vesmíru. Jo? Prostě ty
jsi bytost odpovědná sama za sebe. V tom je to kouzlo bytí a v tom je i v uvozovkách ten teror tohoto bytí, jo, ta nekompromisnost, ale je to bohužel tak. Jo, že ano, tu pomoc samozřejmě dostaneš, samozřejmě, že ta pomoc přichází, ale ne pořád. Protože kdyby ta pomoc přicházela v jednom kuse, tak bychom se vlastně nemohli učit. Jo. Jo? To máš tak třeba, někdo absolvuje vysokou školu a teď dostane diplom, no a teď vyjde z té auly a teď jde na střední školu a tam se někomu nechce napsat nějakou práci a on za něj píše tu práci. Jo, na té střední škole. Ale takhle to nefunguje. Prostě ten na té střední škole, to je třeba na nějaké planetě, no tady ta planeta není střední škola, to není ani mateřská školka ještě, jsou jesličky, ale prostě musí si jakoby tu práci sám udělat v sobě, kolem sebe, jo? Ta pomoc samozřejmě je. Ale třeba teďka. Jenom do určitý míry. Jenom do určitý míry. Třeba teď zrovna tuto noc, co všechno třeba jsem stihl za tuto noc, jo? Tak většinou já vycházím z nějaké bezprostřední zkušenosti, protože ta je nejživější v danou chvíli, tak třeba kromě toho teda, že jsem se díval na nějaká místa nebo díval, prostě jsem spolupracoval na vytváření de facto nějakých adaptačních rovin, protože, jak jsem říkal, teďka je docela nával, jak si tam nahoře, jo, prostě, nebo prostě v tom paralelnu, jo, v tom astrálním prostoru, tak chodí tam hodně dezorientovaných duchů, co ukončili náhle svoji inkarnaci. A to jsou lidi, co končí inkarnaci sebevraždou, protože počet sebevražd vzrostl kvůli covidovým opatřením na této planetě tak asi 3x. Z toho, co já můžu vidět. Já se přiznám, já v poslední době moc nemám sílu ani chuť třeba sledovat zprávy, jo? Sledovat prostě internet. Ale občas samozřejmě si něco přečtu, samozřejmě. Jo? Ale prostě i v té astrální úrovně můžeš řadu věcí si zjistit. Takže z mého pohledu, já nevím, nakolik to teď odpovídá statistice, to je třeba na lidech, kteří teďka se na nás dívají, jestli někdo bude mít chuť nějakým způsobem statisticky to vyvrátit anebo potvrdit, co říkám, já nevím, ale z hlediska z toho astrálního pohledu tak asi trojnásobně stoupl počet sebevražd na této planetě, jenom kvůli covidovým opatřením. A protože lidi jsou nešťastní, jo? Lidi přicházejí o kšefty, přicházejí i o své blízké, přicházejí o rodinné vazby, partnerské vztahy, přicházejí o spoustu věcí, i o jakousi zábavu elementární, ano. O společenský kontakt. A někteří lidé to řeší zničením fyzického těla. Každému bych doporučil, prosím vás, nedělejte to. Je to zbytečné. Stejně to tělo za chvíli umře. Jo? Takže proč to ještě zkracovat tu dobu? To, co teďka používáme, tady ta těla, to jsou naprosto efemérní, tedy dočasné nějaké biologické jednotky, které stejně za pár dalších vašich nádechů a výdechů umřou. Jo? Takže proč to zkracovat? Je to zbytečné, stejně to tělo umře, je tak naprogramované. Jo? Peťo, a co se děje v ten moment, když teda urychlíš tu inkarnaci a rozhodneš se, že tam prostě, že to zastavíš a odejdeš? No ono by se, život. Takhle, ono by se nestalo nic, kdyby ten dotyčný duch si to nezačal vyčítat. Jo? Protože ten astrální prostor může být jak nebem, tak peklem. Záleží, co ty si tam představuješ, čemu ty tam věříš. A protože ten prostor je měnlivý a interaktivní, jo? A ty stavem své mysli se můžeš dostat do takzvaných nebes nebo do takzvaných pekel. A nebo kamkoliv prostě, do jakékoliv roviny. Normálně ty duše potom cestují třeba k sobě domů, naspátek, vrátí se domů. Často. Velmi často. Dokonce já třeba často pozoruju ty chudáky, ty duchy, kteří zůstanou v tom těle, které si zabili a teďka absolvují kremaci nebo absolvují pohřeb, což není nic příjemného. Uvědom si, že jsi v těle, neumíš to tělo opustit a to tělo ti hoří. Jo, prostě. Absolvuješ tady ty všechny věci, samozřejmě vlastní pohřeb a tak dále, někde tam stojíš, prostě nevíš, co máš dělat. Protože, ale ono by k tomu nemuselo dojít, kdyby ti duchové si řekli, ano, naprosto v pořádku.
prostě jsem opustil toto tělo, zničil jsem ho, protože prostě jsem se tak rozhodl. Jenže v nás je spousta podprahových vlivů, vlivů podvědomí a taky samozřejmě vyplouvají pak na povrch třeba nevyřešené vztahy, vztahy s jinými lidmi. Někoho jsme tím zranili třeba, jo? Cítíme jeho smutek. Ten smutek je na astrále jako kus železa nebo jako betonová zeď. Jo? Tam prostě břemeno, jo? No ten, ano, ten smutek někoho třeba z tvých blízkých tě může držet v nějaké úrovni a ty se odtud nemůžeš dostat. Jo? Ten smutek je jako betonová stěna, kterou ty nemůžeš překonat. To tady se nám zdá, je to jen emoce. Ale tam je to hmota, jo, doslova hmota. Takže, někdy dokonce se stane pak to, že vlastně ten člověk, který takhle třeba no, v podstatě poutá k sobě třeba své dítě, které jako ukončilo ten fyzický život, řešil jsem teď na astrále stovky takovýchto případů, kdy děti, de facto děti, jo, teenageři ukončili svůj život, protože neměli sociální kontakty s přáteli a děti nemůžou se zabývat sportem, nemůžou se zabývat ničím, žádnou činností. Jo, nejsou tu koncerty, nic. Pro mnohé ty teenagery je to, ten stav je velmi mučivý, trýznivý a ve hře je spousta faktorů, jo, prostě mnoho faktorů a někteří to řeší tady tím způsobem. No a teď třeba ten rodič de facto to vyčítá tomu dítěti na nějaké úrovni. Tím ho tady drží a to dítě se dostává do pole, de facto biopole toho rodiče a do jisté míry, jak se říká, že je takový pojem, já ho moc teda nemusím, jo, takový ten pojem někdo ho vymyslel, možná v tom původním smyslu ten pojem byl jako platný, jo, ten pojem přisedlíků, takzvaných těch duší, které na tebe se nalepí, ale ono to je často naopak. Ono je to v 90% úplně naopak, že ti právě, kteří truchlí, kteří prostě vysílají k tomu duchovi ten svůj smutek a výčitky, že oni vlastně ho přitáhnou do svého biopole a vězní ho ve svém biopoli. Jo? Ono to není tak, jak říkám, v 90%, že by ten duch úkladně se snažil vlézt do tvého biopole a tam se nějak uhnízdit a tam někde, jo, prostě se tetel blahem, že se mu povedlo se na tebe přisát. Stává se to, že třeba lidé, kteří měli silné závislosti na různých věcech, na drogách, alkoholu a podobně, takže se snaží se doslova přisávat k aurám lidí, přes které mohou ty závislosti jakoby dál provozovat. Sleduju to, vnímám to, ale jsou spíš jakoby přisátí ti duchové pořád jako zvnějšku. Jo? Oni jsou schopni jakoby čerpat ze zážitků těch lidí, jsou schopni ovlivňovat ty lidi velmi silně, ti, kteří tady fyzicky žijí na zemi, třeba nějaké bývalé přátelé, anebo to může být někdo, koho vůbec neznali, jo? A kdo jim byl vibračně podobný, ale ve skutečnosti největší problém vnímám v té astrální rovině právě tam, kde naopak ten žijící člověk, fyzicky žijící člověk svými výčitkami nejčastěji drží toho ex-člověka, toho už co zemřel, tady, v téhleté rovině.